nějaký svůj třeba taktik. Mám rád. Na album mimochodem na 100%, mimochodem klip na taktika na 100%. Oh my fuck! Díky všem majstou.cz, dám si bonka, jdu do piči. Máme práci. Zase to spadne určitě. Ráno jdeme ven, plný kapsy, ven z benzínu, jeba karty. Mís lidi mají hlad, nejsou jak ty. Ty jsi všechno v jednom napůl, říkám tomu taktik. Taktik, taktik. Ty jsi všechno v jednom napůl, říkám tomu taktik. Taktik, taktik. Asi pane budeš bojet z naší akce. Cel, pět se pičo, kuče, flip flops. Na tebe nikdo nechodí jako na disco. Už se na to vysad, tu se nějak vyschlo. Vidíme, jak ty zluješ, že je dobře. A to nebudu pouštět celý, ať to nemůžete celý líkovat, tak to stopnu třeba tady a pak to pustím zase třeba od refréru, jo? A svý kurvy budeš dolat z naší akce, tak přestaň teď ty zelo pičo dělat scény. Do 15 zařené jak jebu karantény. Pálíme to pořád, pálíme to na kreteny. Zkouřím až na popel, potom stanu zase chtěny. Budi dělej slavou hudbu, slyším romantiky. Miluju budu, která miluje ty jiný díky. Tak budu liky bliky, potom ti dává pusu. Potom jde piky piky a pak jí dává šilku. Nikdy nechci bejt jako vy. Vidím jak jsou jenom jako vy. Tak ty jsou na slabý časy. To je taktik. 12.1. Grr. Pustím jinej. Pustím ponurý počasí, pustím Tuhovu baladu. Oh my. No nevím, jestli to chci pouštět, ale pustím to. Možná to pustím. 12.01, 21. 27. Tato věc se bude jmenovat Tuhova balada. Ponurý počasí žít, chci jenom propadit, pak to zaplatit ta plít, na ten business další čísla. Ponurý počasí žít a chci jenom propadit a pak to zaplatit ta plít. Tam je venku tma. Jo, já jsem Miami. Já nežiju v Česku. Takže to je Tuhova balada. A a rozhodl jsem si kousek bong tady, píčo. Protože ho mám prasklý, píčo. Protože ho chci dokouřit a pak rozmlátit, píčo. Ale pustím klasiku a jdu do píči. Shadow Tomáš ze Slovenska, vy víte, kdo. Já pustím tohle a jdu do hajzlu. Klasika, klasika, klasika. Oh my days, ey. Klasika, klasika, klasika. Klasika, klasika, ey, ey. Klasika, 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 ah. Do své barama nabitá, ah. Rareta, rareta, ah. Skrz má mene jak vyjadeta, ey, ey. Beneta, beneta, ah. Stíli ty pary, mám se do tu. Nabito, nabito, ah. Už teďka ty brzy zdali to, ey. Klasika, klasika, ah. Do své barama nabitá, ah. Rareta, rareta, ah. Skrz má mene jak vyjadeta, ey. Beneta, beneta, ah. Nebo pověděl bych v Česku, spáchanina je, ale bys, píčo, nemůžeš.